Prohlášení a výzva občanského tribunálu. Občanský tribunál České republiky je dočasné nejvyšší státní zřízení. Jeho cílem je prošetřit, objasnit a napravit společenské křivdy a nepravosti páchané na občanech České republiky. Proto občanský tribunál vydává toto prohlášení. Na základě neustálého porušování lidských práv, nedodržování zákonů, nastavení cenzury v našich veřejnoprávních médiích i na internetu dochází k drancování a rozprodávání naší země a našich přírodních zdrojů. Chceme zabránit genocidě našeho národa a na základě požadavku vrozeného a přirozeného života v souladu s mezinárodním právem vyzýváme vás, občany České republiky, k připojení se k dále uvedeným usnesením a závazkům této výzvy svými podpisy. Občanský tribunál. Ustanovení a závazky. Za prvé, uplatníme novou zákonodárnou moc občanů na základě přirozeného lidského práva. Za druhé, vytvoříme podmínky pro celostátní veřejnoprávní necenzurovaná média a necenzurovaný přístup na internet. Za třetí, vytvoříme nové podmínky pro spolupráci s Evropskou unií, na kterou byla neoprávněně převedena zákonodárná moc občanů České republiky. Zákonodárná moc občanů se nemůže změnit ani odevzdat. Právní úkon, jehož plnění je nemožné, je neplatný. Odsoudíme propagandu mocenského kapitálu a nedbalostní zločiny vlastizrady. Za čtvrté, zánik a rozdělení ČSFR bylo protiprávní. Nebyl naplněn ústavní zákon číslo 327/91 sbírky o referendu z 18. července 1991 s účinností od 16. srpna 1991. Z důvodu neplatného rozdělení Československé federativní republiky iniciujeme konfederační uspořádání České republiky a Slovenské republiky. Stejně tak odmítáme ukončení existence ČSFR, ke kterému nedostal žádný zákonodárný orgán mandát. Za páté, ochráníme kvalitu života v naší zemi v souladu s článkem 23 Listiny základních práv a svobod. V závorce ústavní zákon číslo 2/93 sbírky, konec závorky, který stanoví, občané mají právo postavit se na odpor proti každému, kdo by odstraňoval demokratický řád lidských práv a základních svobod založených Listinou základních práv a svobod, jelikož činnost ústavních orgánů a účinné použití zákonodárných prostředků jsou znemožněny. Za šesté, nastavíme systémové změny, které povedou k plnohodnotnému a důstojnému života občanů. Za sedmé, uznáváme rodinu jako civilizační základ státu a lidský život jako hodnotu absolutní. Toto jsme prohlásili dne 6.12.2014. K tomu přidáváme a podáme na podatelně úřadu prezidenta České republiky ultimátum, které vám nyní přečtu. K rukám prezidenta České republiky Miloše Zemana, Pražský hrad, 119/08, Praha 1. Ultimátum. My, svobodní občané České republiky, na základě ústavy České republiky jako smluvního dokumentu mezi občany České republiky a zastupitelskou politickou mocí, která porušuje principy právního státu, to jest princip omezené vlády, princip ústavnosti a zákonnosti, dělbu a kontrolu moci, garanci základních práv a svobod, právní jistotu.
vyhlašujeme ultimátum prezidentovi České republiky, aby nejpozději do 21.12.2014 24.00 hodin za prvé rozpustil obě komory parlamentu České republiky, za druhé odvolal vládu České republiky, za třetí odvolal nejvyššího státního zástupce, za čtvrté odvolal předsedu Ústavního soudu, za páté vyzval nově vzniklý občanský tribunál k sestavení úřednické vlády, za šesté veřejně vyhlásil občanům České republiky tento akt cestou všech veřejnoprávních médií. Oznamujeme, že moc ve smluvním státě, která pochází z vůle občanů, bude převzata pokojnou cestou. Doba na provedení ultimáta začíná dnem podání tohoto dokumentu na podatelnu úřadu prezidenta. Podepsání svobodní občané České republiky. Za výbor občanského tribunálu Čifáry Tománková Soňa, Hnízdo Karel, Toman Josef, Weber Jiří, Prokeš Vladimír. Nyní za výbor občanského tribunálu si podepíšeme ultimátum prezidentu republiky.